Dobrý den, jak se máte? Dobře, vlastně výtečně toho času. Mm-hmm. Děkuju. To je dobře, já bych se na úvod zeptal, jak vás mám oslovovat? Pane ministře, pane místopředsedo nebo kníže? Řekněte mi prostě Karle. A, tak děkuju. Helejte se, Karle. My, co jsme měli rádi prezidenta Václava Havla a neseme tu nálepku pravdoláskařů, nemáme mezi prezidentskými kandidáty moc na výběr. Já bych chtěl za prezidenta vás. Ale děkuji. Jak to udělat, aby vás chtěli i ostatní? To bych taky rád věděl. Řekněte to jiným. Ono je to s vámi totiž těžký v tom smyslu, že máte 4 nedostatky, a spoustu... Mám jich víc. No, to byste pak mohl doplnit, ale já vím o 4. První váš nedostatek je, že máte dostatek. To znamená, že jste bohatý. U nás se to odpouští jenom sportovcům, protože každý ví, jak je těžký dát gól. No, ono je to vůbec nespravedlivý. Nejenom, že se jim odpouští peníze, oni mají taky nejkrásnější holky. Když se jenom takovou objeví, tak by byl poprask. Jim se to všechno odpouští. Ano, ale druhý máš nedostatek je, že jste urozený. Kdybyste byl schudlej šlechtic, to by bylo mnohem lepší. Nedalo by se s tím něco dělat. No, mohli by mě zase jednou okrást. To už se nám několikrát stalo, tak by to nebyl nový zážitek. Toto umění je u nás na vysoké úrovni a představení se čas od času opakuje, jako u vás v divadle. Ta repríza je velmi úspěšná vždycky. Třetí nedostatek. Děláte chyby v češtině, protože jste tu s námi 40 let nebyl. Co byste říkal takovému nápadu, kdyby se to povedlo a stal se prezidentem, že bych vám pomáhal s novoročním projevem slohově a jazykově? Já bych byl pro. Asi bychom opravdu si potom museli začít tykat, abyste mě mohl pořádně vynadat. Ano, já bych vás peskoval. Ano. Víte, co bych vám třeba řekl? Karle, neříkáme dělati, říkáme dělat. Prezident Masaryk si mohl dovolit říkat dělati, ale ty budeš říkat dělat. Nebudu. Já se budu držet toho, jak jsem se to naučil svého času. Já už můj jazyk nezměním. Já vůbec jsem nepřizpůsobil. To by lidi měli vědět. Já už bych vás vycepoval. Dobře. Čtvrtý nedostatek. Vy usínáte při projevech. Poslechněte, Karle, slyšíte dobře? Já, prosím? No, tak tím je to vysvětlený. Já slyším špatně, to je naprosto pravda. Někdy si nastrčím sluchátka, obyčejně zapomínám, to je taky pravda, ale víte, při některých projevech je usnutí výraz duchovní imunity. Kdybyste to musel poslouchat celý čas, tak na tom onemocníte. Varuji vás. Čili děláte to ze zdravotních důvodů? Ano. Pane, některé projevy není možno poslouchat.